Vážení zákazníci, rád bych vám ukázal náš nový filtr, který je doplněný o konfigurační položky. Díky němu si snadno vyberete přesně to, co potřebujete. Podíváme se například, půjdeme do sekce notebooků a zobrazíme rozšířené filtrování. Řekněme, že chci notebook, který má 14-palcový displej. Beru tedy uhloříčku displeje 14 palců. A dále mám požadavky, aby měl procesor minimálně Core i5, takže dáme i5 a i7. Uvidíme, co potom z toho bude lepší, co bude víc vyhovovat. Operační paměť aspoň 8 GB a pevný disk určitě SSD. Na jeho kapacitě mi ani tak nezáleží, takže stačí vybrat tuto položku. Můžeme se podívat a vidíme, že v aktuální sekci je 56 produktů. 56 výsledků odpovídá tomuto hledání, což je příliš mnoho, to se mi určitě nebude chtít procházet. A tak budu ve filtrování pokračovat. Procesor můžeme upřesnit na novější 3. generaci. Už máme jenom 20 produktů. A v výbavě ještě potřebuji Bluetooth. Ten když vyberu, tak už mám pouhé 4 produkty. A ty si mi teďka tady dole vypsali. A můžete si všimnout, že kromě toho klasického modrého textu s konfigurací, tady máme oranžový text, který uvádí právě položky z konfigurátoru. Ty se k základním položkám automaticky přidaly, přepočítala se jejich cena a pokud takto vložím do košíku, tak se mi tam vloží jak notebook, tak i položky z konfigurátoru. Nemusím tedy už nic složitě procházet a vyhledávat a mám to všechno takhle hnedka připraveno k objednávce. Když se vrátíme zpátky, zobrazíme ještě filtrování. Například u pevných disků tady vidíme 2 závorky s různými počty. První závorka uvádí počet kusů, který má SSD disk již v základní konfiguraci. V tomto případě to nemá žádný kus. Druhá závorka za tím klíčem uvádí, kolik kusů má SSD disk, nebo možnost přidat SSD disk z konfigurátoru. To jsou ty 4 a vidíme, že SSD disk je vždycky v té oranžové položce z konfigurátoru. Díky tomu tedy máte absolutní přehled nad tím, co si vybíráte. Toto je tedy naše nové filtrování a je opravdu komplexní a věřím, že vám usnadní a zpříjemní nákup. To je také jeho účelem. Takže prosím vyzkoušejte a dejte nám vědět, co si o něm myslíte.